A to je všechno, milí přátelé. Děkujeme vám za to, že jste se přišli podívat na výstavu, která shrnovala putování Expedice Z101 napříč ostrovní Afrikou. Věřím, že to stálo za to, věřím, že se vám spousta z těch fotek líbilo. Doufám, že se zúčastníte té soutěže a budu vám přát strašně moc štěstí, abyste vyhráli tyhle ty fotky, protože mě osobně se strašně moc líbí. A ta připomínka toho, že nás v cestě inspirovali Hanzelka se Zikmundem. Mimochodem, kluci mají výstavu tady dole, nedaleko, z jejich života a z jejich cest. A tahle ta výstava by měla připomínat ty místa, které Hanzelka se Zikmundem neměli možnost navštívit. Ale kluci nás určitě ze zhora sledujou, teďko hůř, protože je pod mrakem, ale určitě nás sledujou, určitě všechny tyhle ty fotky taky viděli a věřím, že se jí líbí. Ale pro mě osobně je ten nejkrásnější obraz z celé téhle výstavy právě tady. Vyhlídka na naší Plzeň, kterou já mám strašně rád a teď to půjdu postupně oslavit do nějakého spůdky, kde si dám Plzeň.